Tak na zdraví a užívejte léto. Skvělý. Zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Periscook. A ještě předtím, než si řekneme, co dneska budeme připravovat, prosím, klikněte teď dole na tlačítko odběr u mého kanálu, ať vám neunikne některé z mých dalších videí. A dneska si připravíme grilované krevety s česnekem a koriandrem. Tak co k tomu budeme potřebovat? Takže na marinádu budeme potřebovat jednu malou chili papričku, nebo dle chuti, koriandr, 6 až 7 stroužků česneku, nejemno nakrájeného, šťávu z jednoho citronu nebo limetky, olivový olej a celou tu marinádu dochutíme solí a pepřem. No a samozřejmě základ je zhruba 800 gramů vyloupaných krevet. Tak nejdřív dáme olivový olej. Uvidíme, začneme tak 3 až 4 lžíce. Když tak přidáme do oleje jednu šťávu, jeden citron, šťávu z jednoho citronu, sůl, pepř, pepřem nemusíme šetřit, stejně tak jako solí. Se říká, že rybu nepřesolíme. Tak, takhle pro začátek přidáme česnek. Chili papričku, ať to má trochu říz. Koriandr. No už teďka to jak se žrání. No, tak ji ochutnám. Marináda už je dobrá. Ani sůl, ani pepř. Už není potřeba. Ale já mám rád, když to je trošku do sladka. Takže já si tam dám ještě trošku třtinového cukru. Ať je přece jen malinko, ještě tam další chuť. Je tam kyselost, slanost, tak tam dáme trošku toho sladkého. Takže do receptu si připište ještě zhruba 1 lžičku třtinového cukru. Uvidíme, ochutnáme. Zamícháme, ochutnáme. A teď už to bude super. To se tam ještě rozpustí a bude to bomba. Tak, já si teďka část té marinády si přendám vedle do misky, protože zhruba polovina té marinády půjde do krevet, necháme je tam tak půl hodinky až hodinku marinovat a zbylá část, tedy zbytek té marinády, si nechám pro to, až budou krevety hotový, až je sundáme z grilu, tak aby jsme do té marinády mohli krásně namočit a nemusíme používat žádnou majonézu, žádnou hořčici, to se ke krevetám nehodí. Takže budeme mít ty krevety krásně namáčet do té marinády, ve které už vlastně jsou. Takže trošku, zhruba 2 lžíce marinády si dáme opravdu bokem, ať tu dobrotu máme i na finále. A to hlavní, marinádu nalijeme do krevet. Krásně to promícháme, ať se na každou krevetu marináda dostane. Tak, krevety máme v marinádě, necháme je tak půl hodiny až hodinu marinovat. Za hodinu si roztopíme grill. Krevety dáme na špejli nebo na cokoliv, co používáte, na špízy a zhruba 2 minutky z každé strany je budeme grillovat. No a bude to určitě dobrota. Takže máme trochu času, než se nám rozpálí grill, tak vám ukážu jeden skvělej, lehkej letní drink. Tak jdeme na to. Tak máme tady grapeový tonik a prosecco. Takže si dáme do skleničky
3 kostky ledu. Je to zhruba půl na půl. Takže půl skleničky, čtvrt skleničky proseka. Zalijeme tonikem. Grapový tonik. Můžeme přidat 2 plátky citronu. Voilà. Skvělej letní svěží drinky na světě. Tak na zdraví, užívejte léto. Skvělej. Já jsem si připravil takhle na špízy. Krásný krevety. Tak, krevety už se nám dělají. Takže 2 minutky z jedné strany, 2 minutky z druhé strany a budou hotový. Tak já si myslím, že můžeme sundávat. Nádherný krevety. Krevety jsou hotový, no a nezbývá nám nic jiného, než je ochutnat. Já jsem tady pro sebe schoval takového malého mrzáčka, tak jdeme na to. Skvělý. Ta kreveta je šťavnatá, je lehce slaná, kyselost je tam akorát po tom citronu. Prostě parádní. Doporučuji, všichni to vyzkoušejte, je to hrozně easy recept. Naložíte krevety do marinády, za hodinu jdete grillovat, je to rychlovka. Celkově mi to vyšlo na nějakých 350-400 korun, 800 gramů krevet. Pokud se vám dnešní díl líbil, klikněte teďka na tlačítko odběr, ať vám neunikne některý z mých dalších dílů. No a já už se těším zase příště. Ahoj!